Krásný dobrý den, milé ženy. Ahoj, já vás moc zdravím. Mé jméno je Hanka Půlpánová a já bych se vás chtěla na něco zeptat. Jste spokojené s péčí o svoji pleť? Pečujete o sebe rády a pravidelně a víte, že když večer jdete spát, tak je ta pleť vlastně důkladně odlíčená, vyčištěná a má vše, co potřebuje pro to, abyste i ráno se mohli ve své pleti cítit zdravě, krásně a sebevědomě? Pokud ne, a pokud hledáte jakoukoliv inspiraci, nevíte, kde začít, nebo naopak potřebujete svou současnou péči o pleť trošičku vylepšit, tak doporučuji jednu novinku, která přichází teď na český trh v barvě Rose Gold. Je to Lumispa Ayo, je to ta novější verze, vy možná znáte tu původní verzi Lumispa. Tohle je vylepšená verze, odlehčená a možná, že znáte tu modrou variantu. Tohle to jsou oba dva Lumispa Ayo a teď nám na český trh přichází tento krasavec, který je právě v té růžově zlaté barvě. Můžeme k němu mít i stojánek, který takhle stojí vlastně v koupelně. Není to nabíječka, ta nabíječka, je to pouze stojánek, ta nabíječka se na něj dává takhle, nabíjet to můžete buď takhle jenom, anebo to právě dát do toho stojánku. Tak, tohle je novinka, která nám jde teď na trh tady v té barvě a vy ho můžete mít už 24. ledna v zaváděcí ceně, v takovém VIP balíčku. Co v něm máme? V tom balíčku máme Lumispa, v tom základu je Lumispa Ayo, Rose Gold a gel podle typu vaší pleti. Gelů máme 5, záleží na tom, jaký je typ vaší pleti a určitě doporučuji udělat si nejprve analýzu pleti. Máme vlastně k tomuto zařízení, máme i aplikaci, kterou si nainstalujete do svého telefonu. Můžete si udělat rovnou svoji vlastní analýzu pleti, můžete se vyfotit, udělat si vlastně selfie stavu vaší pleti a postupem, jak budete ošetřovat, tak se vlastně díváte na to, jak se ta pleť zlepšuje. Je to první technologie na čištění obličeje, která má svou vlastní aplikaci v telefonu. V tom je to právě skvělé, že se to takhle doplňuje a propojuje. Gelů máme 5 podle typu pleti. Je to buď na citlivou pleť, nebo na normální až smíšenou, suchou, aknózní a mastnou pleť, čili 5 druhů gelů. Záleží na tom, jaký je typ vaší pleti. Může dojít i k tomu, že třeba budete používat 2 různé, záleží právě na tom, jaký je typ vaší pleti a co z té analýzy vám vyjde. A vlastně i vy znáte tu svoji pleť nejlépe, takže já třeba osobně kombinuju 2 typy gelu. Co se týče hlavic, tak hlavice je z zdravotnického silikonu, je tam vlastně přidané stříbro, takže je antimikrobiální a můžete s ní opravdu ošetřovat pleť každý den, klidně 2krát. Tu hlavici potom po ošetření jenom takhle sejmete, pod vodou ji takhle umyjete, necháte ji okapat, Lumispa postavíte zpátky do stojánku a tam může stát 24 hodin nebo 12 hodin, než se k němu zase vrátíte. Tak, co se týče hlavic, máme tam 3 druhy hlavic. Tohle je nejjemnější, to je, já ji říkám chobotnička, tu doporučuji ženám třeba před menstruací, když mají třeba citlivější pleť, nebo když máte aknózní pleť, doporučuji ji, pokud začínáte, a nebo třeba pokud máte doma teenageřa, dceru, která vlastně má aknózní pleť a chtěli byste jí podpořit v tom, aby se mohla cítit krásně v té své pleti, tak určitě doporučuji tuhletu chobotničku. Jinak Lumispa je v základu se střední hlavicí, tu můžete třeba používat vy, když dáte chobotničku dceři a to je vlastně, v tomhletom je to ten základ. A pak máme 3. hlavici ženy a přiznám se, že tu v růžové barvě nemám. A to je z toho důvodu, že to je vlastně hrubá hlavice, jo, ta dělá hrubší peeling a je skvělá na vousatou pleť.
Takže pánové, kteří si vlastně ošetřují zhruba tak tohleto, mohou zajet i do těch vousů, i do toho takhle krku a dělá jim to velice dobře, protože ono jak to masíruje, tak pak ty vousy tolika nezarůstají. Vím z vlastní zkušenosti, můj muž má velice tvrdé vousy a tohle je jeho hlavice a úplně krásně ji používá a vlastně ta pleť je opravdu, je to na tom znát, že i ta mužská pleť opravdu potřebuje to čištění. Tak, to jsem vlastně řekla. V základu máme tedy Lumispa s gelem podle typu vaší pleti. Co k tomu ještě můžete mít navíc je právě ten stojánek. Ten udělali úplně krásně, protože vám to vlastně stojí v koupelně. Je to praktické, tady tou dírkou vykape jakákoliv přebytečná voda a vlastně Lumispa stojí v suchu. Doporučuju, ten je za pár korun a opravdu se vyplatí mít k tomu ten stojánek. V základním nastavení samozřejmě je i nabíječka, která je vlastně jako když napíjíte Apple Watchky nebo prostě svůj mobil, když nabíjíte, takhle to k tomu přichytíte magneticky a můžete nabíjet. Ta je v základu, čili v základním balíčku máme Lumispa, gel a tu nabíječku. Tak, to je základ. Ale pokud byste si k tomu chtěli ještě dopřát ošetření očního okolí, tak vřele doporučuji, a ten budeme mít také v barvě Rose Gold, vřele doporučuji nástavec na oční okolí. Jmenuje se to Akcent. Je to vlastně takhle malinkatá hlavička, která se zase pustí. Takhle krásně to pracuje. A vy si tím ošetříte oční okolí. To znamená, zhruba tohleto my bychom měli ošetřovat jinak než zbytek obličeje. A proto je právě skvělý tento nástavec. My k němu máme krém, který se jmenuje Ideal Eyes, takže pokud chcete mít ideální oči a potřebujete vlastně mít to oční okolí, potřebujete ho zpevnit, hydratovat a rozjasnit, tak k tomu je slouží právě tady ten krém, kterým vlastně my ho naneseme tady takhle zhruba do těch míst a tím nástavcem ho tam vmasírujeme. Je to velice příjemná záležitost. Doporučuji ho ženám, které mají ráno otoky očí a padající víčka. A pokud máte třeba tmavé kruhy pod očima, tak ono to vlastně rozjasňuje. To znamená, pomáhá to i na ty tmavé kruhy. Ale důležitá je tam i ta hydratace a to zpevnění. To opravdu díky tomu krému a díky té masáži tam vlastně probíhá. Takže za mě úžasný doplnění a doporučuji určitě, protože co si budeme povídat, kdo se ráno někdy neprobudí a nemáme trochu kruhy pod očima, nebo méně spíme, nebo jsme večer třeba dlouho byli ve společnosti, dali jsme si třeba skleničku 2 proseka a už to je ráno pod tím očním okolím vidět. Takže vřele doporučuju i ten nástavec na oční okolí. Ženy, 24. ledna bude teďkon tady ten krasavec ve zvýhodněném balíčku. Je to z toho důvodu, že společnost Nuskin je letos 40 let na trhu, takže má 40. narozeniny a letos nás překvapuje spoustou takovýchto akcí a vlastně i nových produktů. Takže tenhle Lumispa Rose Gold je takový dáreček nám sem na evropský trh. Proto si ho můžete už teďkon 24. ledna dopřát ve VIP balíčku, který bude za zvýhodněnou cenu a bude od 24. nejdéle do 7. února, ale upřímně řekněme si, že do 7. února tam rozhodně nevydrží, protože je to prostě mazel a tahle ta barva tady vlastně přišla na trh, teďkom přichází na trh. Takže pokud si ho budete chtít dopřát, neváhejte, je to velice příjemná záležitost. Vy víte, že ta pleť bude opečovaná, že bude vlastně zdravá, můžete se v ní potom úplně jinak cítit. A sama zase mohu říct, že mě osobně to proměnilo vztah i k sobě, že jsem si vlastně víc uvědomila, že čím jsem starší, tím je víc potřeba o tu pleť pečovat.
A když můžu pečovat s takovouhle technologií, u který vidím okamžitě ty výsledky a jsem vlastně spokojená, tak mě to motivuje k tomu, abych se o tu pleť opravdu starala pravidelně. Pravidelná péče, vědomá péče a když to děláme vlastně s láskou sami k sobě, ke svému tělu, tak je to vždycky znát. Kdo budete chtít, určitě se ozvěte, nebo napište člověku, který vám poslal toto video a já vám vřele doporučuji si ho pořídit pro sebe, ženy. Protože je o sebe potřeba pečovat denně a nikdo jiný to za vás neudělá. Mějte se krásně, přeju vám krásný den a opravdu ze srdce vám přeju, abyste si ho teď, 24. ledna, pro sebe dopřáli. Mějte se moc hezky. Těším se na vás. Ahoj.